No a to právě tak, když jdete do talk show, tak byste neměla. Protože se takzvaně vykecáte jinde. No. Jo, že bych neměla mluvit ještě. No, ten den není dobrý moc mluvit někde, protože člověk pak přijde takový malinko jako vyplácený. Jako opravdu, nebo to je sranda? To se pak dohodneme nějak, ale... Ne, a druhá věc je, a máte něco, když jste autorka na druhou stranu a píšete knihy a desky a scénaristiku, jste vystudovala, tak máte něco na srdci, co byste teda chtěla říct, Natálie? Co se vám zdá důležitý v téhle době, v téhle zemi? Ne. Ne. Teď. Tak dobře, a máte na srdci něco, co není důležitý a co byste chtěla říct bez ohledu na to, v jakýkoliv je to zemi? No, já bych si nemohla vůbec vybrat. A vy máte, na rozdíl od mnoha jiných lidí, tady vlastně tu česko-americkou rodinu a tradici, že jo? Myslíte, že to je dobrý pro dítě? To, že maminka byla z Ameriky a že tam máte příbuzný a jezdili jste tam a taky máte asi spoustu věcí, které jsou v rodině tradiční a zvykem přenesený z Ameriky. Ne, je to bohatý, to byl hodně bohatý život, nebo já ještě pořád. A i dětství... Jsou tam teda takové stránky, které si člověk neuvědomí, že když něco stane v té Americe, tak člověk tam třeba nemůže hned jet. A přichází o půlku zážitku z té jedné rodiny, no. Takže tohle to je takový... No ale jestli jsou třeba nějaké věci, které jsou tady, nebo které byly u vás tradiční v rodině a přitom jsou americký. My jsme měli vždycky dvoje Vánoce. Tak to je docela dobrý. To bylo výhodný, no. Že jste měli to den po sobě teda. Jo. Jo, my jsme měli jeden večer a druhý den. A jinak my jsme teda byli vychovaný mámou, takže my jsme znali spíš ty americké písničky a básničky. Jo. Takže teď s tím jako mám, já moc jako nevím ty český, no, takže... Tak oni nejsou potřeba, my se tady dost jak si amerikanizujeme, tak oni sebou hodit ty americký, ne? Nebo ty budou stačit. A nechtěla jste... v těch pohádkách. Ne, a nechtěla jste, neuvažovala jste o tom, že byste žila v Americe? No, xkrát, ale já bych tam nevydržela. Ne. Tam nejsou kavárny tolik, tak jako tady. A mě baví právě mluvit furt, jo. Tak... To takhle nevypadá vůbec. Ale vás baví mluvit v kavárně. Ne, já miluju prostě ten social life evropský, no. Jo. Ten tam není, oni pracují hodně, bych řekla, jako víc než tady. A nescházejí se tak, jako se schází Evropani. No to je pravda, no tak ono taky, druhá věc je tam, kavárny jsou americký, ne evropský, no. No a tak to vám se třeba líbí teda Francie? Jako... jako jo, nebo nějak, a proč zrovna? Mě to napadlo. Je pěkná, no. Ne, já ale miluju ty pražský kavárny. Jo? Já jsem takový prostě Pražák, no. Čili vy, když máte volno, tak jste v kavárně a tam o něčem často mluvíte. A o čem tam mluvíte? O všem právě. O všem. No. Asi jako tady? Asi, ale z ním o dost líp, jako kdyby si to... Jo? No, pravdu. A nezdá se vám, že některý lidi třeba přejímají ty vzory, co máme tady v politice a v tom veřejném životě, že na cokoliv se zeptáte, tak říkají, nemůžu se vyjadřovat, nekomentuji. Že to dělají ty lidi? No, lidi hodně. No, jenomže já to zpětně trochu chápu, protože já jsem člověk, který se rád vyjádří a mnohokrát se mi to vrací, jo, takže... No a jak se vám to vrací? Jakože někdo nesouhlasí s tím názorem, tak to je normální, ne? No, ale prostě jsou věci, já nevím. Nemusí člověk zdůrazňovat, jako jsem tady zdůrazňovala první 10 minut, že ty webovky nejsou úplně aktualizovaný, že jo? Tak takovýhle věci, no. Máte strach, že jste prozradila, že nemáte aktualizované webovky? Jako, no ne, že si lidi ale ono řeknou... ve výsledku potom jako se mi to vrátí, no prostě. No ne, no, že se to vrátí, že to nemá dobrý efekt pro vaši práci. No nejenom, že to není aktualizovaný, ale ještě to musím říct prostě v nejsledovanějším pořadu. Takže... To zdaleka není už. Televize, ne? No tak televize je taky v zvláštním stavu, že jo? Stejně jako písničky, filmy. Tak spousta lidí už se kouká na počítačích. Televize je taky taková stařenka už. Vnímáte to taky tak? Vnímám, ale já ji mám ráda. Jo? Já jsem televizní generace a kor ještě teda jako amerického typu, tam byla televize všechno. Takže... Čili vy ráno banka. Jede to? No, teď už moc ne, že jo. Ale, a co ale... máte takový oblíbený kousky? Český nebo americký? No, jak chcete. Já nebudu znát ani jedny. No...
Asi. No tak já jsem milovala jednak teda kuchařský televize. Jo. Hmm. Jakože jste se dívala, jak vaří? Jo, třeba hodiny. A vás to jako bavilo koukat, jak vaří? Jo, protože to neumím moc. No já to taky neumím, a proto se na to nemůžu dívat. Jednak dostanu hlad strašný. A za druhý si říkám, nevopruzuj a udělej, ukaž to jídlo, když tak, abych si ho mohl objednat, nebo co? To jsem měla nějaký zásek, prostě, teď už na to nekoukám, a to jsem měla. A pak jsem měla investigativní, jo, detektivní. To chápu. Jo, to chápu. To je opravdu hodně zábavné. A, pardon, a jaká vy jste jako hospodinka takhle doma? Jste takový typ, jako? Já se fakt snažím. Jo. Hmm. Tohle, ale... tenhle pocit má hodně žen. A odpovídají jako... podobně jako vy, malinko je razantní ta odpověď, já se fakt snažím. A už je tam malinko, ne, ale tak jako... Ne, no, jako nejde mi to moc, no. Dobře, ale jako snažíte, to znamená i vařit třeba, jo? Jo, a to jsem taky věděla, že se ptáte, protože mám... Jo. No, já jsem dělala koprovku. V kterým roce? No, právě, že v úterý. V úterý? No. Poprvé? Ne, po druhý. Čili to je každou chvíli. No. A to jste vařila manželovi? Jo. Snět to? Snět. Jo. A pak byl mlčenlivý nebo poskakoval? Ne, přejet se prej. A no jo. To já ho takhle jako přikrmu. A... Vy ho takhle přikrmujete? No. A co jí ještě kromě toho? No já vždycky, jak teď nemám co dělat, tak udělám obří porce jako jídla. Dobře, ale on jí v práci asi někde nebo. No to jí taky, no. No a pak když přijde doma, tak jí jenom to, co je doma, ne? No. No, že tomu říkáte přikrmuju. To ne, vypadá jako, že to je navíc překrmuju. Něco. Jo, překrmuju, jste chtěla, aha. Takhle, že ho překrmujete. No tak to je hezký. A to asi těhotný dělají. Dělají a taky je to výraz citů, že jo? Teda některé ženy to mají navázané na city. Já znám ženy, které to nemají navázané na city. Jsou emancipovaný a nemusí vařit zrovna. Ale čili vy jste taková, ale, že navaříte... No, já mám ráda cíle a můj cíl bylo udělat svíčkovou, ale manžel chtěl tu koprovku. On chtěl koprovku. Čili během roku jste se pak dohodli na té koprovce a ta byla v úterý nakonec. No a já jsem si vzala takovou tu tlustou knihu z 50. let českou, takže byla ještě taková jako od babiček, jak dělali. Vybrala jsem si variantu Jížková, ne, Smetanová. No a to jsem udělala. A jak dlouho jste to dělala? No, dlouho. Dlouho. Jako od rána? Ne, to ne. To ne. To se udělá rychle, ta omáčka. Ale já neumím udělat to maso moc. Takže aha. Jsem tak nějak jako... No, čili snět ho na talíři, anebo si to házel po zemi potom? Jako... Ne, snět. Snět normálně. No. Nebo nemusel jste pomáhat. Ne. Jako, urvi ne. To, já to nemůžu ukousat. A řekl, že to bylo dobrý. Jo, no. Ale tak oni asi zdvořili, že jo? No a třeba to bylo dobrý, ne? Ne, je to možný, to se... Já si nemůžu představit, že by řekl něco jiného. Akor v tomhle stavu vašem teda. No, to je fakt, no, to se rozčiluje. Pardon, a vy jako dvojice jste jaká? Bude u porodu? No, to řešíme. No, to je přesně teď, nevím, jestli to mám říct nebo ne. To řešíme, no. Ne, ta doba bude jaksi tím jménem determinovaná jedno. Za času, nečase. Vzpomínáš? To bude tohle, ale teda takhle, myslím, důchodci na to vzpomínat nebudou, protože těm jde v podstatě už o život, ale mě, já to říkám, jak si žertovně, ale je to krutý, podle mě nebývalé, protože tím, že se zvedne DPH, tak se jim zvednou ceny a tím, že se jim sníží ta valorizace, tak se jim sníží penze, čili to mně přijde s ohledem na to, jaký ty penze jsou, jako poměrně nemilosrdný krok. Já myslím, že spíš jde o to, že by se to mělo těm důchodcům nějakým patřičným způsobem vysvětlit a taky vysvětlit zase o co jde, s jakým cílem, proč a tak. Protože samozřejmě zase celkově z těch statistik nevyplývá, že by ty český důchodci na tom byli, třeba slovenský důchodci jsou na tom mnohem hůř. Pozor, to a ruský ještě určitě. No to ne, no. Ale oba dva ty ruský. Jasně, ale jako tady je samozřejmě problém, že lidi byli naučení, že mají jenom ten státní důchod, takže si nemůžu, vlastně nebyli vychováni k tomu, že by si k tomu měli ještě něco dávat stranou. Jo. Ale no stranou, počkejte, toho, pane Macháčku, ono, kam to mám dávat stranou no, v Česku? Že bych to dal do těch fondů nějakých, Víťovi? No, já jenom jako říkám, co? Že situace nebo se... Nebo že bych to mal nějaký banky, Moravská, Družstevní, Záložní, Holinová, nevím jaká, všechny v hajzlu, že jo? Takže... Jako to je samozřejmě jak... v Čechách nějaký...
To nějaký riziko samozřejmě je. Riziko, tady se ukládá jenom o život, nic jiného se tu nevyplatí ukládat. No. A kdyby si to dali do akcí? No, tak no, v Americe si to dávají do akcí. V Polsku možná už taky. Jako abych Polsku to dostal zpátky, pane Macháčku. No. Pak přijde rally a kde jste? A když jste v penzi, tak o žádný rally nestojíte. Že si řeknete, dobře, během příštích 20 let se mi to vrátí, si v 80 říkat nemůžete. Dobře, no. Nebo já můžete, jenom, ale musíte si vzít lék hned. No. Já jenom si myslím, že bohužel ty důchodci na tom, to, což teda není téma asi do zábavního pořadu, no je, no, v příštích letech asi moc, o moc líp jako ne, nebudou. No ne, to ty ne současní, asi, no, no nebudou. Takže prostě tam jediný, se to posude. Já třeba s žádným důchodem moc jako nepočítám, tak počítám, že budu pracovat a pak umřu, že jo, nebo maximálně si něco ušetřím, ale nehledě na lidi, kteří jsou mladší o 10 let než já, nebo o 20, že jo, takže jako ten státní důchod už moc lepší nebude, i kdyby se ekonomika... Já vím, ne, ale tak já to, tohle chápu. No. Já to taky každému říkám. Taky nemáme nebudou ty děti, jako Natálie třeba jako se snaží, ale... Ne, ale já to taky říkám, důchody nebudou. Ale tak, když to řeknete včas, tak dobře. Ale tyhle lidi už jsou v důchodu. Tak jako jim teď říct, že nebudou, nebo že teda si jim na to sáhneně přijde krutý. Taky protože si myslím, že s ohledem na to, o čem jste mluvil i vy, že ty parametry ekonomické nejsou zas tak strašný, aby se dělali tak drastické opatření i na úkor našich otců, dědů, matek a babiček. To máte pravdu, jakože třeba vláda slíbila učitelům, že jim přidá, teďka řekla, že jim nepřidá, ale přitom vlastně v tom loňském roce ten schodek snížila daleko drastičnějším způsobem, než musela a než vůbec po ní žádá třeba nějak Evropská unie nebo nějaký kritéria, aniž by to vlastně vysvětlila proč a aniž by vysvětlila, že příští rok, když to teda zase vypočítá, že se musí zvýšit daně to tady tamhle, aby nám řekla, jestli se třeba nesplete stejně jako loni, nebo mně připadá, že to upekli tak večer, když se tak pohádali s těma věcma veřejnýma a dělali to divadlo jako takový a pak se večer sešli a najednou přesně věděli, o kolik mají co, kde zvýšit, prostě komu mají prostě... No oni toho využili ty hádky k tomu nádhernému smíření, který všichni zaplatí. Jasně, ale to musí mít přece, když nějakou koncepci, nějaký plánování, musí to mít něčím podepřený a ne, že se prostě to takhle vaří jako někde večer. Jako tak mě těší, hodin, že takový... A mají i ten nerv teda a ty lidi z toho nervu všichni říkají, že to s nima nemá nic společného. Že? Ano, jako, máme no, tady na to no, speciální poradní vlastně sbor. Už jsem četl několik článků lidí z nervu, kteří říkají, s náma tohle nemá nic společného. No. Jo, oni se hájí, aby v tom jak si... No a tak k čemu je nerv, když se pak nepotřebuje při takových rozhodnutích, že jo? No to já nevím, já v něm nejsem, no, ani bych teda, jsem novinář, že jo, takže tam... No a když jste novinář na to stanu, tak no, co myslíte, ty média, ty mají přece významnou roli v tom právě hlídání těch politiků nebo vymezování toho, tak vlastně je třeba zásluhou Mladé fronty, že vůbec tady vznikla kauza Janoušek, ale na druhou stranu je řada médií, si všimněte, který plédujou za ty kmotry. Zjevně. Jo, jako vidíte, že i mediální scéna je rozložená a taky jsou cinklí noviny, nebo média, nebo weby, který u webu to chápu, který zase vlastně pracují pro tyhle ty, čili já myslím, že rozložená je i ta mediální scéna. Nebo no, mně připadá, že spíš jako mnohí plédují za to, že vlastně strašně špatně, že ty odposlechy právě tyhle ty se někde objevily a co kdyby se objevily nějaký další a tak dále. Samozřejmě trošku legitimní otázka to je. Vlastně, to je legitimní, jo. Srovnatelná třeba s lustracema, který se dělali v téhle zemi proto, aby ty politici na nejvyšších místech nebyli vydíratelní. Dneska je otázka, kdo je teda vydíratelný nebo ne, ale... Mně spíš připadá, že řada novinářů tady prostě jakoby jsou takový ideologický fanouškové těch prostě politických stran a to je prostě pro ně důležitý. Jako, že by nás nevzali do nějakých z těch stran, to asi nepřichází v úvahu, ne? To by nás vzali. Druhá věc je, on tam nikdo nechce, protože jsou mu ty strany odporný na druhou stranu. No, to je taky pravda, jako, ale... Umíte si to představit, že někdo řekne, seš ve straně, a to vy pamatujete taky to období, kdy slovo strana byl hnůj vůbec. A od té doby se to moc nezlepšilo, ono to jede zpátky, přesně tak, takže oni už se pak neptají, který jste. Ale umíte si to představit, že byste se dneska identifikoval s některou z těch politických stran? No já se to představím. Já taky ne. Ale jako dovedu si představit, že zase jako občan, že prostě tak mám nějaký třeba konzervativní, více méně liberální nebo prostě mírně levicový středový myšlení, tak se někam jakoby prostě zařadím, proč by ne, že jo? Ale třeba další jako pozoruhodný aspekt je, že tady v mnoha těch politických stranách na západě třeba jsou ty
eurooptimisti, řekněme, a euroskeptici jako v té straně dohromady. Jako jedni tam prostě mají nějakou jako frakci, ano. A když jde o tu Evropu, tak se tam třeba trochu pohádají. A tady je to tak, že vlastně ta ORE, tam musíte být prostě euroskeptik, a když nejste euroskeptik, tak jste levičák. Ano. To je další úplná jako nepochopitelná nemoc. No tak podívejte, je to, my máme ty zásady tak pevný v těch našich kecech, žvástech, příručkách, letácích, pak už nikde, protože jenom co já pamatuju sliby ODS, to bylo daňové přiznání na jednu stránku, říkal Topolánek. Pak jsem s ním podepsal smlouvu, do dneška ho nemůžu sehnat, abych mu řekl, že ji nedodržel. Byla smlouva s občany? No, to pravda. No, my to doma podepisovali, slzeli jsme celá rodina. A kde to je? A třetí věc je, oni pak všichni řeknou, no jo, to říkali před volbama. Ne, tak jsou to lháři, tak jsou to teda gauneři, když to nedodržují. Nebo musí říct, promiňte, my se vám omlouváme, ale způsobilo to to a to, ale oni nám už nic neříkají. To další podobná věc je s tou superhrubou mzdou, jestli si vzpomínáte, jo, to tak pár lety zavedli, jako, no ale protože oni mějí pořád ten systém a to vytváří i pro podnikatele, živnostníky normální, strašný náklady, je to pro ně hrozně složitý, že? Takže no. Oni zavedou superhrubou mzdu, teďka slavnostně nám oznámí, že ji zase zrušej, ale de facto je to ten samý ministr financí, i když tento programu teda neměl, ale v té minulé vládě tu superhrubou mzdu zaváděl on. Jo? No, takže on to takže je... jednou je to tak, pak je to zase tak a vlastně ne, to by měla být třeba podle mě, takhle já si představuju pravicovost, nějakou stabilitu pravidel třeba, že jo? Ale ano, ale já si myslím, že jediný se to přinese, že Kalousek bude legendární postava v pohádkách a všude možně, který dokázal tak zblbnout ten národ, že on dneska ruší ty vyhlášky, který před pár lety udělal, jako něco, co nám ničilo hospodářství, když předtím nám je zaváděl s tím, že to hospodářství zvedne. A my tady 10 milionů na to už 10 let čumíme. Je to vlastně obdivuhodný. No, tak je trošku, ale zase musím říct, že je to, děje se to v tom kontextu té Evropy. Takovýhle prostě vlád teďka v Evropě je spoustu, který daní kohokoliv, co, kdo chodí a co se hejbe. Já vím, ale... Nehybe. Ale dělají to pozor, v tom jižním je... pásu, kde mají opravdu víte, velmi jsou vážný rezervy, problémy. Ještě je daň zemřelých. Tomu bych říkal, ne daň zemřelých, jako my máme taky sociální příspěvek, teď se to bude jmenovat, nebo co. Já bych tomu říkal odchodné. S tím, že jestliže zemřelí jsou nepřítomní, což se stává často, tak pozůstalí, že by to platili. A protože teď bude daň z vína taky, že jo, tady tomu se říká sociální příspěvek. I v tom mě to je, promiňte, odporný, proč tomu říkáme super, já třeba nevím, co je super hrubá mzda. Co je super hrubá mzda? To je složitý, to se... To ani... To bych neměl ani... A takže byste mi naťuknul jenom. Já dám včas, nebo už dost, ale tak jenom super hrubá mzda. A potom se všude mluví a furt, a pak je hrubej domácí produkt a super hrubá mzda. A to ale končí to tím, že nám vždycky všichni řeknou pozor Řecko. Ale jako tomu pak už všichni rozumíme. Ale na druhou stranu já nevím, jestli oni, když mluví o Řecku, jestli si všimli, co se děje v Řecku na ulicích, aby jim to Řecko nepřilítlo z druhé strany. No, tak teoreticky jako jsme opravdu teda v jiný situaci, úplně Řecka bych se nebál, ale bál bych se toho, co jsem vlastně tady zmínil předtím, že ten systém, který se nám zdá jakoby dobře, takový klídek střední Evropa, je strašně inherentně nestabilní právě proto, že ty strany nemají žádný členy. Že až se lidi opravdu naštou, tak je to opravdu, může strašně rychle smést. Zase je výhoda, že budeme být pochytaný za chvíli. Další stranu, no. Máme všechny. No dobře, ale to by se museli založit nový strany, do kterých by lidi nadšeně šli. S ohledem na historii věcí veřejných bych to moc nevěřil. Jo, do toho dneska s kýmkoliv mluvíte, tak už si ho prohlížíte, jestli vás něčím nahrává. Čili ona tam je i celková ztráta důvěry v zemi vůbec lidí vůči sobě. Že jo? Čili my jsme zase o něco rozvrácenější, než jsme byli, tak předpoklad, že bychom teď napravili my ty strany. Ne, abych řekl, ať ty strany vyházejí. Víte, třeba bych na zaopatření, co byste řekl tomuhle? Každý, kdo je více jak 10 let v politice, ven. To strany, je... ať to udělají. To je taky jedna možnost, ale druhá taky je možnost, že další nemoc... Jako z funkcí, myslím, ne ze strany, jako z těch vysokých funkcí. Další nemocí politika, to se
týká i prostě toho premiéra a ministra financí, že vlastně oni vstoupili do té politiky velmi mladí, trochu pracovali za komunismu jako nějaký inženýři, ale vlastně oni vůbec o prezidentovi ani nemluví. No tak to ne. Oni, ten v tomhle systému nedělal. Oni vůbec nemají zkušenost, co to je pracovat ano, třeba v soukromé firmě, která je zaměřená na výkon, prostě kde prostě funguje nějaká tvrdá disciplína, nebo kdyby třeba věděli, jak se tam dodržuje nebo nedodržuje zákoník práce a tak dále, jak se zachází s lidma. Oni jsou, tady to všichni vědí o Grossovi, že přišel do politiky jako dítě, ale ty ostatní tam přišli jenom o pár let starší, pozdějic, ale ve skutečnosti to taky byly děti a oni vlastně nemají vůbec žádnou reálnou zkušenost s tím, ano, tady s tím světem. Takže to je další obrovský deficit. Takže vzít tam lidi, kteří se nějak těch 15-20 let museli živit sami a vědí, zač je toho loket. Ale já myslím, že to bude čtvrtina parlamentu. Možná, nebo pětina těch, co ten systém budují a nikdy v něm nežili a nepracovali jako normální občani. Tak ty bych poslal první z těch funkcí. To bych vylepšil teďko, ten svůj návrh. Že tyhle by šli do 14 dnů, tam ty až za 3 neděle. Ale myslíte, tak, že by to pomohlo ty strany, ať si seženou nějaký odborníky? A co kdyby skvělý je, když funguje rotace. Já teda často říkám, i že i ta loterie by možná fungovala líp, jako když byste si vybral nějaký autobus náhodně, který někde jede a ty lidi prostě místo toho autobusu nahnal do parlamentu a vyměnil ty poslance, kteří tam teďka jsou, tak je podle mě pravděpodobně, že to bude jako kvalitnější. To máte nám dobrý z hlediska, autobus já zařídím. Já mám na to výbornýho chlapíka. Nebo celý činžák nějaký někde, prostě na Žižkově byste vzala... No Žižkov dva... rovnou nevím, abych vzal část Žižkova, něco z Vinohrad taky, jo, aby to zase nebylo úplně... Aby jsme si nepřevrátili ten systém. No a je pravděpodobnější, že ty lidi takhle vybraný budou třeba vzdělanější, pilnější o něco, slušnější. No to máte pravdu. Zázrak to taky nebude, že jo? Ne, ale nehrozí, že by byli horší vlastně, to no, máte to pravdu. Určitě ne, to a tak co bychom tam vzali násilím případně? Že bychom přistavili autobusy, nekecej, mazej do padláče. Děláme takovou liberální výměnu. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Helena Benišová. Paní Helena Benišová, vás prej u vás doma, což je kde? Krnově. V Krnově přezdívají slečna Marplova. Ano. Podle té postavy z toho detektivního seriálu podle Agáty Christie. A proč vás tak přezdívají? No, protože jsem následovala tu dotyčnou, která tam má takové ty vlohy určité. Jo? Jako detektivní. Já. No, ale ono je to proto, že vás okrad nějaký zloděj na ulici, že jo? A vy jste si to sama vypátrala ano. Potom. No. Nejdřív bychom vzali tu krádež jenom stručně. Ta proběhla jak? Nějaký český standard? Jak myslíte český? No, jestli přiběh, vyrval vám kabelku. No, kráčím po chodníku, že jo? No, v Krnově. Ano. Okolo hotel Praha, takhle řečeno na rovinu, že? Ano. No a teď najednou jsem tam cítila něco, že za mnou, jako kdyby se mě někdo dotknul nebo něco, jo? No. No já si říkám, že by nějaký pejsek, jo? Protože ta doga tady lítá. No protože za mnou každý pejsek třeba na ulici kouká na mě takhle, že? Jo. No. A všude nebo jenom v Krnově? Ale všude. Všude. Třeba jsem v Brně na nádraží, představte si, že za mnou utíká pejsek. Takže takhle. Dnesky říkám, takže jste si říkala zase pejsek podívejme. Tak jsem se mírně chtěla otočit a najednou se za mnou řítí potkan. Představte si. Potkan. Potkan s kapucou na hlavě, že jo? Ale vy to říkáte obrazně potkan. A to byl nějaký chlapík teda? No, takový malý čmuchlík, že? No, teď... Čejte, ten chlapík byl čmuchlík, potkan čmuchlík, ale chlap.
Jo, no, no ne, takový až moc ne. Co? Takový až moc ne, chlap. Ne moc, něco mezi potkanem a čvuchlíkem. V kapuce. Jo. Tak jsem si říká, páco no, si říkám, musím mu něco prostě, ať si to uvědomí, s kým má tu čest, že? No bodej. No a teď on se zohnul, tudíž jak se zohnul, tak jsem ztratila takovou tu... Balanc, no, ne, balanc, to zase ne. Ne, a počkejte, ale on vám sahal jako po kabelce? No jistě, no jo. A teď se mě snažil prostě na tu kabelu a prostě jsme zapasili, že jo? Jo. No a tím pádem jsme zapasili pořád, já říkám, co chceš ty, parchante, jo? No, a tak to... A on říkal, prachy, babi, ne? A on si myslel, že mě posadí na zadek, ovšem já, to víte. Se mnou není, nejsou žádné hrady. Jste si řekla, tak teď pozor. Řekla, tak počkej, to si zkusíš, chlapečku. No tak teďko, jak jsem s ním zapastila, že no... Tak pardon, si... kolik bylo asi hodin? No, to bylo půl pátý odpoledne, půl pátý za bílého dne. A lidi okolo chodili a dobrý den. Ne, ne, zákon schválnosti nikdo nešel ani takhle, ani, ani takhle. No tak pardon, tak dál. Čili jste začali zápasit, ano. O tu kabelku. Jo, no tak jsme zápasili. A on se sklonil nějak? No tak prostě, jak byl takhle přikrčený, že? No. A prostě myslel si, že mě vytrhne hned. No. Já ne, já jsem to stále držela. No ale jako, to je to takový, že... Má přeci takový větší, jaký grády, že? Jo, sílu, no. No a to, no tak se snažil mě všelijak tu kabelu kroutit, no a přitom mě poranil ten prst, že? Tak jak jsem ucítila, že mám něco s prstem, tak já jsem trošičku povolila, šup, a už to lítalo v povětři. No, vytrh to. Jo. A utek. A utíkal. Ale to, že já za ním. A vy za ním. Ty parchante. On myslel, že budu sedět, že dostanu kick, ale to první moment dostanete, pane, takový šok, jo? Že si nedovedete honem uvědomit, co se děje. Jo? A ne, no, já jsem se okamžitě spamatala a říkám, ježišmarja, moja taška, ježišmatko, te peníze, všechny no, doklady, mobil, všechno v čudu. Jo? Tak za ním. Za ním. A tak jsem za ním mastila, tak jsem přilítla na ten přechod, jo? Tak jsem prostě zastavila auta, ovšem nikdo nevylezl z toho auta, že by řekl, co se vám stalo. Až potom děvčata takové, tak mě vytočili, že co se vám stalo? A říkal, aj se neptejte, nemůžu volat ani nemůžu volat. Říká, já se z toho zblázním, jo? No a proč ne na policii? No a teď přikročíme k tomu. Tak. Tak. Ano, tak teď... Pomáhat a chránit. No jistě, ovšem takový dnešní policajti ani náhodou. Ne. To chodí po ulici a kouká, kde který vrabec je na střeše, no. Že jo? A nebo jdou po frekventované ulici a teďka no, si vykládají, že a povídají si, usmívají si. Říkám, v duchu vždycky, když jdu okolo nich, říkám, vy parchanti, jak to, že vy ne, takhle neděláte to, co máte dělat, jste v práci přece. Tak mají střílet, nebo co myslíte, že? Můžou, jenom, že oni střílejí, víte kde? Já vím. No, tam nemají. Že? Tam nemají. A nejdou takhle do těch zákoutí, protože... No oni chtějí být, kde se cítí bezpečí, no, pomáhat a chránit. No, to chránit znamená, že my je máme chránit. No, ano. A že jim máme pomáhat. No jistě, protože já říkám, sakra, oni si furt jenom vykládají blbosti, že? Ale ne, aby se zaměřili na to, co mají. Dobře, ale šla jste teda na tu policii? No a nebo ještě vám to řeknu, že mají třeba strach jít do toho kouta, no, protože by dostali přes hubu. Držu, no. Jo? A to už to máte takhle. No to tak víme, policii, no. No ale tak na druhou stranu protože jsem... dnešní policie není absolutně vyškolená. To jsou takový bimbáli, to se bude dělat. Takže potom děvčata mě vytočili číslo, tak zavolali ovšem Ostravu. Já říkám, ježišmatko, to je Ostrava, vždyť já jsem v Krnově, pane bože. No to je kolik kilometrů?
Já už nevím. Já si to přesně k té palici honem dnešním dnem si to neuvědomuji. Dobře, ale tak trvá to dlouho, než přijedou z Ostravy. Ne, no tak oni honem dali spojku tam, kde je ta státní policie u nás, že? No. No tak samozřejmě, ovšem, já už jsem došla na tu policii pěšky. No? Jo, takhle. Tak jsem přišla na tu policii a že co tedy mám, já říkám, no toto a ono to, tak tohle to se mi stalo, že jo. No kluci vás tam hledají, no tak mě najdou tady. Kluci vás tam hledají, abyste byla u nich. No, já už jsem byla u nich. Než tam dojeli, tak jste přišla. Jistě. No, a tak jste jim řekla, co se vám stalo? No tak pánové, pěkně, potom což tedy tam měli tu hlídku, nebo já nevím co, jak jim Ostrava dala avizo, že? No tak pak jako... Mě naložili do auta, no a tak jsme projeli okolo... Měli jste na výjíždku vlastně. Vlastně, okolo hřbitova, takhle, já jsem říkala... To vám chtěli ukázat! A potom, když tohle, no tak já říkám, prosím vás, proč tady jezdíte, vylezte z toho auta a koukejte se, tam postavte chlapa, tam a já tady, jo? Já říkám, a takhle, ne? A tak, ne, nechte to na nás. Já jsem říkal, no tak já jsem zvědavá, jak to dopadne, že jo? Jo. A takže tak, no a teď musíte jít do nemocnice, což se mě zavezli do špitála s tou rukou, s tím že prstem. Jo? Já říkám, někde mě nevozte, já si dám odstanový obklad a bude to dobré. Já říkám, já nepotřebuju žádného doktora. No a oni, že jo, no tak jsme tam přijeli, samozřejmě při... Jak mě potom dali na ten prst, co si, že jo, a takhle, tak mě ta dotyčná ta ošetřovatelka říká, no a máte aspoň 50 korun? A já říkám, páni, a já říkám, a vidíte, s kým jsem tu přišla? Taková krásná. Tak teprve až za 14 dní jsem jim poslala těch 90 korun, co po mně chtěli. No dívejte se na to, jste okradeny ještě po vás, no. A další gól byl potom, když ještě jsem od policajtu dostala to, že nemám legitimaci, že jo, a takhle. No a šla jsem si pro důchod a já jsem důchod nedostala. Ne, no. Protože nebyl důkaz, že jste, kdo jste. No, a pre. Já říkám, a proč na to nedostanu, můj důchod? No nemáte tady fotografii, já říkám, ta fotka je tu, nevidíte tu fotku? Já říkám, toto to je jsem. Ta fotka. Jo. To je ta já říkám, fotka. Tak jak to, že mě toto nechcete vyplatit? No, že to nepřipadá v úvahu. Tak jsem se naštvala, že jo, a valila jsem na ty státňáky. Na tu policii. Jo. Já říkám, tak vážený, okamžitě tady stojí šéf vaší policie, ale okamžitě, žádného pochůzkářa, okamžitě teda. Šéfa. Jo? Je tu Marplová. No, tak vážený pán se obtěžoval, že jo, já jste se mnou mluvit, já říkám, určitě vidíte tady tě někoho jiného, tu nevidím, tak asi, že s vámi jsem chtěla mluvit. Jo. A teď proč? Na co to mám ten papír? Na co? S tím papírem si můžu jedině tak, víte co? Máme? Ano. No, tak takhle. Taková práce, takové máme policajty. Jo? Já vím, no a tak to jste mu řekla, co on? On. No tak my jedině můžeme tohle to vám dát? Já říkám, no tak za to vám pěkně děkuju. Já říkám, a ještě u mě uslyšíte. A on říká, no, já bych si to velmi rád poslechl. Já říkám, no určitě, bude to se jedna rová. Zítra to má. No. Když říkal, že se to těší, tak si to určitě no, užije. To, ať se pozývá. Jak se jmenoval, můžete říct jako bonus. Ne, já vám řeknu, jmenoval se pan šéf Obr. Obr. Obr? Se jmenuje Obr, ano, nebo to jako Obr šéf? Ne, Obr se jmenuje, Obr. Jeho jméno, Obr, ale je takový malý. Malý. Já si ti říká, to jméno mu ani nepřísluší. Na jeho postavu. Jste mu měla zabavit rovnou. No, a dobře, a teď ten případ dál jak šel? No, takže já potom, samozřejmě, když takhle... Pardon, to co vyšetřili? No já nevím, asi nic, protože seděli na zadkách. No ne, dali vám nějakou zprávu pak, informaci? No to až potom, až všecko, já jsem jich prostě mazala. Jo. Tak pak si to asi uvědomili, že to nebude tak lehké. Tak už postupovali. No jo. Ale to, že já už jsem taky postupovala, že?
Vy jste rozjela svoji akci. Ano, tak jsem šla, na, protože tu moji legitimaci a zdravotní kartičku, tak našla listonožka, jo. Aha. A pak jsem dostala na, takhle asi na druhý den obsilku z toho nálezu, tak říkám, aha, tak co se děje? No tak jsem přišla na nálezy a ona říká, no tak máte tam to a to. A já pan prosím, to našel. No, že listonožka, já říkám, dobrý. Tak jsem šla na poštu, zjistila jsem si, která listonožka, že? No, tak říkám, kde jste to našla? No, u Barbary, to se tam jmenuje taková pohostinství takové, jo? No a vedle má, je kamenictví a tak dále. To k tomu přikročíme, k tomu kamenictví. Ano, potom. To až při zatýkání se pak... No a tak já říkám, no tak fajn, když jste to našla tam a tam, tak jsem na, už jsem si naměřila kroky a říkám, a jdu tam. Že jo. Přijdu, to bylo za týden, až za týden. Od toho, co se dostalo. No jistě, za týden a ten týden se tam valily ty moje ještě různé ústřičky, třeba, co já vím, jsem se jim koupila, nebo jo, takhle, účty nebo a jistě, takový. No. Mezi tím potom prošli no, ty policajti dvakrát. No určitě, že to prošli, ani se tam nešli podívat, protože to tam pořád bylo, že jo. No. No a tak já ještě říkám, pane bože, kdybych takhle, že si někdo bude myslet, že jsem tam, jak je ta Barbara, že jo, jak je tam to no. Pohostinství, já říkám, Ježíš, matko, ty ještě si bude někdo myslet, že jsem byla naprana a že tam někdo... Jo, takhle, jo? Že jste se vyvalila s kabelkou. Šišmarja, kdyby to bylo u kostela, dejme no. tomu. Vyšla na požehnání a takhle, to, že šel. No, ale takhle u podniku, no, že... No, a tož tak mám no. tohle, tak já říkám, no to je krásný. Tak jsem teď šla, pozbírala jsem papíry, že jo, no a teď říkám, tam je taková zeď, tam má ten jeden pán kamenictví, že, a tam má různé takové na, prostě na hřbitov, tam má takové desky, že jo, mramorové neboli takhle. No tak já pojám, tak a teď jdu za tu zeď, jo. Tak jsem šla za tu zeď, teď jsem řekla tomu šéfovi a říkám, poslouchejte, já si tady musím něco najít, tak ať nekoukáte, že vám tady někde jo. ňourám, že jo. No tak jsem hledala, úplně jsem tam chodila jak ten pes, jo. Jo. Po těma deskama všude jsem se dívala, jo. A já jsem tam našla tu moju peněženku, představte si, ale prázdnou. No tak to jasný, tam to hodil, že? No, dívejte se, tam se ta potvora skryl, jo? Tam se schoval, no, ale našla jste našla to. Našla jsem to. Tak jsem to pěkně zabalila, že jo, takhle, tak jsem měla takovou igelitku, tak jsem to jenom tak přehodila a šla jsem na tu policii. Ano. Já říkám, tak pánové, já se k vám hlásím do práce, protože vy jste, můžu to říct? Můžete. Protože vy jste k hovnu, jsem říkala. Jak to? My jsme hledali. Já říkám, a co jste hledali? A zas můžu něco říct? Můžete. No. Já říkám, a co jste hledali? Vy jste hledali hovno v trávě a ani to hovno jste tam nenašli. No? No? Takže já říkám, tak vážení otisky. My otisky neberem. Já říkám, tak vy otisky neberete. Tak kdo je bere ty otisky? No. Já, když já jsem byla okradena. Jo? No, no a co oni? No a on ten pan policista... Obr, myslíte obra? Ne, to ne. Já už si začínám znát. Jo? Ten byl zase takový tlouštík, že jo? Tenhle, aha. Jeden je malej, druhý je tlustý. Třetí hodně dobře vidí asi. Nic nedělání neboli dělání, že jo? No. Tak je prostě tlustý. No bodej, no. Protože dobře baští, že? A tak, no. Jo? On tam sedí, bojí se tam sám, no. No dobře, a takže byste a chtěla tak, otisky prstů, no, ani nic. No tak to se vám říká, že jo, tak šel dozadu a přinesl si dřevěný metr, že? A teď měřil tu moju šrajtoflu tím dřevěný metr. A proč? No, a že si chce koupit podobnou, ne? To jste ještě neviděl takové policajty, jo? Já myslím, že viděl. To je jedna chovná stanice. Už
taková práce, toto máme takové policajty. Takže potom jsem se ještě jednou naštvala a šla jsem na, já jim říkám černí policajti, ano. Jako tím městským. Ano. Tak jsem šla a říkám, ale hned je tudy šéf. Ano. Na co, co chcete? Neptejte se a okamžitě tady chci šéfa. Je na obědě, mám já, šel se na obědva. Dobře, já na něho počkám. Já jsem ještě neobědvala, ale já na něho počkám. Jo? No, tak pak přišli šéfové, že? No tak jim to říkám a takhle. A já říkám, sakra, proč nemáte tajné? No nemáme peníze. Já říkám, jo, vy nemáte peníze, hlavně, že máte plné kapce vy, jo? No. Ale pro druhé nemáte peníze, že jo? Aby nás třeba více, dalo by se říct, aby je usvědčil nějaký no, ten tajný. Ale nebo čili víc se s tím nedalo dělat, než že jste si to našla sama, no, ne? Jste, sama jsem si to našla. To A teď už tam z vás mají respekt policajti? To, a každý, dobrý den, dobrý den. Ani ti, kdo mě nezdravili, tak všichni říkají, dobrý den. No. Já říkám, no dobrý. Oni právě proto no. Vám říkají slečna Marplová z Krnova. Helena Benišová!